freestyle, ne? Prdel, ty freestyle, ne? Prdel. Do píči, nebo tě zabijím, ty krávo. Natáčí, vej? Ty čuráku vyjebanej. Tady hůl, to se prvá. Ano, rozdali pořádně. To mi ty debil. Jo. Píčený. Ty vole, počkat, ty vole, mám ty vole, tam je. Ty debil, ty vole, to máš to. Mám ti to hodně, ty kolik. Ty kouš teplou. Já ti natáčím, ale. Mě nenatáčím. Chceš, aby jí brdu?